Setkání stárků v jednotlivých obcích se stává v každé obci či městě tradicí. Připomínají se léta stárkování, stárci všech ročníků vzpomínají, jak to bylo za jejich stárkování a co se změnilo. Tuto tradici chtějí obnovit i ve Velkých Pavlovicích a tak po mnoha letech uspořádali setkání i zde v místní Sokolovně. My jsme zamýšleli vlastně se nad tím, že máme jakoby bohatou tradici u nás, co se týká i hodů, tak vlastně vznikl takový nápad i od mých kolegů, že by nebylo špatné sejít s těmi staršími, kteří kdysi vlastně stárkovali, tak jsme potom zapátrali, využili jsme toho, že asi před 10 lety se vydala vlastně knížka Velkopavlovické hody, kde už byly nějaké starší fotky, všechny můžete vidět vlastně před sály, přidali jsme k něm i nové a vzali jsme vlastně ty, kteří tady stárkovali a když to řeknu, jsou je tady ještě mezi námi a přijali tady to naše pozvání. Z nejstarších VIP hostů dříve stárkujících přijalo pozvání hned 9 stárků a stárek. Byly to paní Marie Bradová-Horáčková, stárkující v roce 1947, paní Anděla Surmanová-Melicharová, stárkující v roce 1954, paní Marie Prátová-Halmová, stárkující v roce 1958. Z roku 1959 se dostavili hned 4 stárkující, a to Ludmila Surmanová-Krejčiříková, Antonín Halm, Marie Halmová-Prokešová a Josef Jílka. Z roku 1960 pak paní Marie Valová-Francová a paní Marie Sojková-Hlaváčková. Všichni VIP hosté byli usazeni do čela sálu, aby si celý program mohli užít naplno. Jaký program organizátoři zvolili? Chtěli jsme něco, aby to bylo spíš tady jakoby místního, takže vlastně kromě té besedy s těmi našimi jakoby VIP hosty staršími stárky, tak vlastně Velkopavlovická chasa zatančí jedno kolečko moravské besedy, pak vlastně místní folklorní soubor Floriánek zatančí takové svoje pásmo, které je složeno z takových těch rychlejších písniček Išla Marina, Čerešničky a představí i moravskou besedu ve svém pojetí. Pak nám zaspívá rodačka vlastně Liduška Malhocká a v závěr vlastně presuzní sbor, což je taky místní, a doprovázet vlastně celou tu akci bude místní cymbalová muzika Lašár a dechová hudba Zlaťulka, která vlastně vznikla kdysi z bývalé tady Velkopavlovické Starohorky. Součástí odpoledne byla také výstava vzácných fotografií z hodů. Kdo dal tuto sbírku dohromady? Sbírku fotografií má pan Petr Jirka, který je vlastně rodák tady z Velkých Pavlovic a přišel s tím, že začal tady tyhle ty fotografie sbírat, doplňoval vlastně tam postupně ty jména. Dneska tam u některých ještě některé jména chybí, takže doufáme, že třeba dneska někdo i to potvrdí. Tady tu sbírku jsme začali dělat zhruba kolem roku 2010, když jsme pozbírali nějaké fotky v touze a ve Vídni zdigitalizovat ty fotky, dat je na web. A když už jsme je pozbírali, tak jsme je pojmenovali, protože to bylo velkou součástí jsou jména. A v roce 2010 se pak udělalo setkání stárků, které jsme dohledali a bylo tady tehdy 400 lidí pozvaných a byla to velká akce. Podařilo se vám sehnat všechny roky? Dá se říct, že od roku 20 máme zhruba všechny fotky, nebo od roku 2021 máme všechny fotky, ale do roku 2021 to fotografování přece jenom bylo hobby, nebo možnost se vyfotografovat neměl každý a nebylo to pravidlem. Takže od roku 1920 máme do roku 2023 máme všechny ročníky, ano. Skvělým moderátorem odpoledne byl pan Ladislav Šimeček, divadelník a folklorista, mimo jiné i moderátor folklorních slavností ve Strážnici. Před zahájením projevil obavy, zdali se mu podaří pamětníky rozmluvit. A podařilo se. Když jsme klučiska mladí, byla to taková škola, tehdy jsme měli za stárku, to byl Tonda Jaborníků a Miloš Vichnu. Na to, když si vzpomenu, to bylo ráno probuzení, už jsem měl strach, co bude za vymýšlení, protože skutečně práce se udělat musela. Muzikanti, když došli, tak dostali párek, dostali jako hořávky, pivo, víno, nebo co si vzali, teda měli nachystaný a žádný vybavování v bráně.
Předběžně by se další setkání stárků ve Velkých Pavlovicích mělo konat za 2 roky a kulturní komise města Velké Pavlovice udělá vše proto, aby se tradice setkávání stárků obnovila. A my budeme držet pěsti.